Dnešní intimní rozhovor, tak to bude Sodoma. Teda ne Sodoma Gomora, ale Viktor Sodoma. Tento hudebník a zpěvák hitů Žárlivý kakadu nebo Parní stroj nám určitě něco ze svého intimního života prozradí. Tak se dívejte. Přeji vám krásnou páteční noc, vážení diváci pořadu Intim Night. Charismatický zpěvák Viktor Sodoma bydlí v nádherném domě, který je celý obrostlý rostlinou jménem Loubinec tříprstý. A právě v tomto domě se nachází i jeho ložnice, do jejich smyslných tajů dnes pronikneme. Nezbývá než říct, jdeme na to. Pane Sodomo, my se teď nacházíme ve vašem hájemství, ve vaší posteli. Jak tady běžně trávíte své večery s manželkou? Co se tady děje? Večer obyčejně si dáme tady večeři, si dáme tam ten stoleček a po večeři si sedneme k televizi. No a já se buď to dívám na sport a manželka třeba u toho plete nebo vyšívá nebo háčkuje a já se flákám. Vy jste spolu už 43 let. Ano. Jak jste to dokázal? Jak to dokázala ona? Co za tím stojí? Můžete prozradit? Já myslím, že je to vzájemné znamení. Já jsem rák a moje žena je střelec. Moje žena je vždycky taková silnější, agresivnější a podobně. No já jsem to s tím musel vydržet. No. Vždycky couvel, víte. A vy jste vlastně se s ní seznámil v době vaší takzvané největší slávy, když se to dá tak říct, nebo to bylo ještě předtím, než se to u vás všechno projevilo? Tady ty Davy Faninek a podobně. No. Tak na půl. Tak na půl. Jedna sféra byla se skupinou Matadors. Mně to byla opravdu veliká sláva, kdy jsme hráli ve Sluníčku. Já nevím, náš barák v Kubelíkové 25, tenhle počmáranej ve Viki, miluju tě a dále. Vzkazů spoustu až po pátý patro. No a my jsme se seznámili v roce 1969, kdy jsme šli takhle po ulici s Petrem Spáleným a měli jsme odjíždět na představení a Petr Spálený říkal, hele, tamhle jsou hezký holky a písknul. No a jedna z nich se otočila a pak se stala mojí ženou. Jak dokázala vlastně vaše manželka potom zvládat, jak jste zmínil ty nápisy, vykouši, miluji tě a podobně, jak vlastně vám to procházelo, tady tyhle ty věci, které jsou se Sávou a s životem hudebníka umělce spojené? No tak ona byla taky velice krásná žena, taky byla obletovaná, že? Takže ona byla solistkou v hudebním divadle v Karlíně, nejdřív teda v té Laterně Magice a víceméně nás spojovalo i takový ten to umění, no, že jsme měli určitý věci spolu rádi a byli jsme rádi spolu. A to je snad důležitý. A pane Sodomo, jak se teď nacházíme ve vaší posteli? Vidím tady dvě velmi originální ozdoby. To asi není váš nápad, že ne? Ne, tohle to dostal vnuk a nechal si to tady, zapomněl to tady. A tohle je panenka, kterou měla moje žena už jako dítě. Aha. Taková ta pseudo první barbína, no, tak už je to okousaný od všelijakých psů, utrhaný ruce, ale pořád to tady zůstává jako na paměť. Takže vy nejste typem muže, kterého štvou tyto ženské propriety v posteli, jo? Nevadí vám to nějak? Nevadí mi to. Mm-hmm. Já to toleruju. Já vím, že to je hrozný kýč. To k životu patří. Jasně. Zeptám se, my jsme tady, máme krásný výhled hned přímo do ulice. Nevadilo vám to někdy během nocí, že vám sousedé mohou koukat až takhle přímo, ne do kuchyně, ale přímo jakoby do postele? Já nevím, tak asi by mě to vadilo, no, ale oni nekoukají. No. Jo, nekoukají. Nekoukají navíc, tamhle asi 200 metrů byly moje dcera a moje vnoučata. Takže bydlíme vedle sebe. A Viktore, vy jste zářným příkladem toho, že když tři generace žijí spolu, může to krásně fungovat. No, tak je to funguje, je to nádhera úplná, protože moji vnuci třeba už se mnou hrajou i na koncertech. Můj vnuk nejmladší, který mu bylo teďka 10 let, tak ten normálně se mnou vystupoval třeba na otevření výstavu čtyřlístku, veselého čtyřlístku, to je takový ten časopis pro děti pana Němečka.
A můj starší vnuk třeba naposledy se mnou hrál na rock'n'rollovým večeru pro veterány, který si uskutečnil minulý týden ve Slovanském domě. No tak spolu vycházíme dobře, jak muzikantsky, tak i lidsky. I lidsky, a to je krásný.